Hello there, tady Heresy Lords, dámy. A vítejte u speciálu za rok 2023. Máme momentálně 6 hodin večer, přesně za 6 hodin začíná nový rok. Plus začínají narozeniny dáme hru CZ. Ano, jak víte všichni, možná nevíte, náš kanál byl vytvořen 1.1.2020. To znamená, že tento kanál slaví 4. rok. Což je paráda. Jenom ty odběry, aby naskákali a budu radši. Ale to je na druhém místě. Takže, za rok 2023 jsme získali 41 nových odběrů. Což 2,3 tisíce nasledovaných hodin a 17,5 tisíce slednutí celkově na všech. Když se podívám, takhle vám hodím okno, pak ještě vám k tomu něco řeknu. Takhle podíváme, tak tady mám 17,5 tisíce zhlédnutí dohromady, 2,3 tisíce hodin, 31 odběratelů, tož když je stále málo, třeba 8 hodin. Tady něco má prostě 2000 hodin pomalu. 40 to bylo nejvíc 3. 6, 14, 2, 15, 9, 9, Asoka, Gastream, Studium lidského chování Hrot, Create Mode Survival, Jetisk, GTA 5. Tady jich přišlo. To je ten problém. Obsahuje, když se podíváme, 2023. 15 videí, co tě? Amen. Je rok 2000. Jenom bude stejný den, jak. A když se takhle podíváme do Nadrutu, první video je 1.1.2020. Víme pojmenovaný jako Game Room. Ano. To už je to vádba, 4 roky. Chylený. Finální video je vyšel. Having. Elízu. Pár něk. Super. Pojďme počítat. Raz, dva. Nějakých 130-140 videí, to není vůbec špatný. Odhadově, já vám potom napíšu do toho, kolik toho bylo. Sorry za ty předeky, prostě. Holci stava. Už mám to žiše, co v sobě. Takže, jak bych shrnul rok 2020. Z pohledu kanálu, úžasný. Tak děkuju všem za podporu, za komentáře, za lajky, za všechno ostatní. Za lidi, co mě sledují, za lidi na Discordu nový. Spolupráce s třeba Illidaníkem, ten podcast, ty boží, to bylo. A v tomhle momentu se mi vyplo momentálně nahrávání. Z nějakého důvodu prostě OBS si řeklo, víš co, já ti ustříhnu ten tvůj zvuk. A tak to tam prostě dá pryč. Takže já momentálně stříhající video. Nasranej nad tím, že prostě se to ustřihlo a momentálně už v podstatě jenom jsem zkontroloval poslední staty videí a přemýšlel jsem nad finálním řečí roku 2023.
Ale jsem řekl roku 2024. Tak příští rok si dáme. Já to řeknu jednoduše. Přeji vám všem krásný rok 2024. Hlavně klid a pohodu, ať se vám splní vaše přání. Tím třeba někdo z vás si může přát vyhrát v loterii, získám lepší práci. Naše vláda konečně chcípne. Ne, nemyslete na naši vládu, myslete na pohodu a hlavně užijte si rok 2024. A hnedka 1.1. můžete očekávat narozeninové video Dámehru.cz. Já děkuju, že jste sledovali a uvidíme se příští rok. Čau.